Těšíš se na podzim? Na podzim? To jo, no, určitě je na co se těšit, jako, proč to řešíme? A myslíš, že se na ně těší doktoři? To je úplně nejvíc. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je třeba ten alchemist s krásným hrníčkem, který za chvilku budu nahrazovat. Za chvíli jej budeme nahrazovat tady hrníček do trojbalení. No, ano. Takže to bude to zajímavé, no, co tam je. Já jsem se furt ještě nerozhodl, ale já myslel, že už víme. No, těžko říct, ale... Něco tam bude jiného teda. Jako, ale jo, jako jsou to samý cool věci, já jenom jako přemýšlím, kdy je, tak to... Jo. Budeme muset mít poradu příští týden. Okay. No a dneska řešíme... Uděláme, jak se tomu říká, když děláš roadmap. Uděláme valnou hromadu, okay. to je to co... Všech lidí, co dělají alchemistr, ty krásno. To bude hromada. To bude super. Tak. Dobře, dneska, Martine, řešíme... Tyjo, jak tady to shrnout? No, já jsem četl docela zajímavý článek od jednoho lékaře z New Yorku a ten řeší, řekněme, takový únavový syndrom a nemožnost empatie lékařů, nebo obtížnost empatie lékařů s neočkovanými lidmi. Aha. Docela zajímavý a rozšířený je problém právě mezi lékařema. Samozřejmě tady je to braný z úhlu Spojených států a jako řeší to samozřejmě sice částečně nějaký výzkum, ale byl to prostě názor a zkušenost toho doktora z nemocnice v New Yorku. A tak ono to reflektuje docela široký problém, kde jako u nás to člověk taky na to narazil, ale v posledních měsících je klid, že jo, nemáme takový problém v nemocnicích, takže když už tak se to řeší třeba, že ve Spojených státech, tak v některých případech mají prostě rozšířený hospitalizace a doktoři zase makají na 100%. A on vlastně říká, že se stal takový blbej fenomén, z jehož důvodu by následující prostě zhoršení na podzim a v zimě bylo docela jako negativní, protože loňský podzim a zima, tak když bylo velké množství hospitalizací, ale byli v nemocnicích a doktoři prostě makali, padali na hubu, že jo, po celém světě i u nás, tak řekněme, že lidi, kteří tam byli hospitalizovaní, tam vlastně neměli vlastně jinou možnost do jistý míry. Jako jasně dělali jsme nějaké opatření, jasně některý lidi to nedodržovali, OK, ale furt prostě nebyla jiná možnost, ty lidi neměli nic, co by mohlo eliminovat vakcínu. Kdežto letos, jak to popisují, chorobu. Ale letos, to co říkají, tak to Freudian slips, to, co chce ve skutečnosti říct teďka řekl, protože Patrik si uvědomuje, že ta vakcína je to, co způsobuje ty problémy. Každopádně. Nicméně to, co, jak to popisují teď, tak je vlastně, on to nazývá jako dobrovolnou epidemii. Že vlastně, že se ty zdravotníci vlastně na lednu v únoru, kdy se začalo očkovat, že jo, tak řekli, OK, dostali jsme očkování, jako super, se teď máme nástroj, jak to, ta pandemie prostě jde do háje. No a ona nešla, že jo. A teď vlastně pozorujou, že když tam chodí ty lidi, samozřejmě máme různý data k tomu, abychom viděli, že prostě drtivá většina těch hospitalizovaných jsou neočkovaný, což se předpokládá, že se zhorší s podzimem a se zimou, že jo. A teď je problém těch doktorů, mnoho z nich odešlo ze zdravotnictví, mnoho z nich si muselo dát velkou pauzu, hodně z nich to má jako fakt traumatické zážitky. A představa, že přijde podzim nebo zima, kdy budou makat stejně, ne-li víc, a není to nutný, vytváří pro problém, který pro jakýhokoliv lékaře je no velký problém. A sice hodně obtížná empatie s lidma, který tam nemuseli být. Říkáš, že tam bude hromada těch doktorů Houseu, jo, teďka. je to možný, ale těžko říct. Ono samozřejmě, doktor House, jo, je určitá dramatizace těžká, že jo, toho, jak se ty doktoři chovají, mnoho z nich prostě to má tak, že pomáhá, že jo, prostě pomáhají. Jo, tak jako samozřejmě, že je to dramatizace, ale... Jasně, ano, jde o to, že takhle, myslím, že... Není to tak vzácný. Není to tak vzácný, to je pravda. Nebudeme se tvářit, že prostě každý doktor je super úžasný, empatický, skvělý člověk, že jo, ale prostě to zároveň neznamená ani, že to je špatný člověk, prostě když už je z toho unavený. Já si zvlášť myslím, že v dnešní době, a to ani nemyslím covid, když prostě ano, víme, jak to funguje s šířením informací na internetu. Zvlášť jak to je se zdravím a tak dál, tam je těch blbostí snad ještě víc. Takže představa, že to by jako lékařský profesionálovi, který to roky studoval, každý druhý člověk se snaží říct, že ta jeho internetová rešerše je přece jenom možná lepší a dožaduje se určitýho zacházení, tak si myslím, že po určitý době už to je velice ubíjející, takže asi chápu do jistý míry jako úhel nějaký skepse. Já jsem si takhle to již říkal, já jsem zase tak často chodím k lékaři, ale jednou jsem šel na pohotovost a se zádama nějak jsem měl bloky a potřeboval jsem fakt s tím nějak jako to vyřešit, tak a když jako jsem se snažil jako naznačit, že to, co mi vysvětlou, že tomu jako rozumím a chtěl jsem asi jako navrhnout nějakou, aha, takže to funguje takhle a co, pohled toho doktora mě velice rychle uzemil, jaký to váš, mi do toho budeš kecat do prdele, si jako myslíš, že to bude, takový miluju, úplně miluju, já jsem to v tom výrazu říkal, říkám, OK, dobře. vy jste tady šéf, já nechci být tady ten člověk. Jo, to je jediné, co mě vadí, je spíš to, když mi jako vysvětlujou věci, co jako jsou zjevně na jasně. to, abych pochopil, jak závažná ta věc je a jako u mě to takový, já rozumím, jak je závažná, ale já nepotřebuji vysvětlovat to, co je to závažné, já potřebuji jako co teda navrhujete, aby se dělo. Jasně. No, takže prostě samozřejmě ta profese je, jako se bude povídat v mnoha věcech, nevděčná, si myslím, tady z toho hlediska. Určitě. No a teď otázkou je, že jo, samozřejmě, co tady to bude znamenat pro tu podzemní vlnu. Já si myslím, že to je takový dobrý to říct, že vlastně motivátor velkého množství lidí, ať už z profesního hlediska, že jo, nebo nějak se společenského a tak, je skutečně, že to je vlastně ten motivátor, že jo, na tu proočkovanost, že jo. Protože jako když si představíš, že máš, i kdybychom vzali možná to očkování jako trochu stranou, takže máš prostě přesně ty naše lékaři, kteří makali, že jo, úplně neuvěřitelně. A teď on se v podstatě připravují, protože jako asi jenom asi super naivní člověk by se jako nepřipravoval na nárůst neočkovaných lidí, kteří budou přicházet na hospitalizace. Ty pískem, jak tam dá. Takhle. Už sem nevlezete, jo. Tak v podstatě jako bude pro ně hrozně obtížný, že jo, zvládnout podobný stres, zvlášť když už mají tu zkušenost, že jo, protože nejeden doktor si vyloženě vyvinul PTSD kvůli tady tomu, já jsem teda četl zase jenom nějaký většinou zahraniční texty, ono totiž jako existuje spousta českých článků o tom, jak problematický to v těch nemocnicích bylo, ale přece jenom asi hojnější a obsáhlejší texty jsem viděl zahraničí. Ono tuším, že jsem četl něco z toho, jste v Bohnice, tyjo, že? Jo. A Bulovku jsem určitě četl, ale... Ne, ale že Bohnice ohledně psychiatrického zátěže, ano, ty měli že kolik museli přijímat lidí ze zdravotních jako oborů. Jakože vyloženě to byla jako velká zátěž. No a to se bavíme o tom, že to byla tady ta nedobrovolná část, že teďka přichází ta dobrovolná část. A samozřejmě ono to asi, otázka je, co to znamená, že jako znamená to, že lékaři najednou přestanou dodržovat Hippokratovu přísahu a prostě budou se na ty lidi koukat skrz prsty a neposkytnou jim pomoc, ale spíš to znamená to, že jim pomoc stále budou poskytovat, ale o to víc je to bude psychicky ždímat, že jo? Což znamená, že budou mít menší šanci vydržet díl, ustát to, nevykašlat se na to, že jo, což je zase zátěž na zdravotnický systém a je to takový element, se kterým by člověk měl zatraceně hodně počítat, že jo? No, ale hlavně jde o to, že jo, jakým způsobem samozřejmě ten nemocniční personál je jako ve stresu a tak. Jako když vezmeš, já si pamatuju totiž jako když já jsem dostal nejvíc na K ráno v nemocnici, což samozřejmě jako důležitý je, že tahle vzpomínka je velice, velice mlhavá. A protože to bylo vyloženě, jsem byl po dlouhý operačním zákroku. A takže já si pamatuju jenom pár věcí, co se děly jakože tak 2 dny, jo, jakože protože jsem měl prostě, byl jsem docela dost umrtvený na tohleto. A já jsem si nějakým způsobem vytrhl kanilu, prostě, jakože se to muselo toho, že jo, takže já jsem měl krev to a já si vyloženě pamatuju, jakože v tom stavu, když to jako desetiletý, jak jsem tam jenom jako ležel, ta sestra mě říká, jako, co jsem to udělal, jakože si zakrávoval, což já nevím. A to bylo prostě z čirý frustrace, no, jako jasný, samozřejmě já jsem jako za to nemohl, ona věděla, že já za to nemůžu, ale zároveň věděla, že vlastně to její řvaní jako taky nemá žádný efekt, protože já jsem byl mimo, že jo, totálně. Jasný. Takže jde o to, že chápu, představ si, jako, že ty se tam staráš o x pacientů, tohle to bylo jako na jipce, předpokládám, jo. A teďka jde o to, že najednou ten pacient udělá, že jo, potenciálně něco, co ho ohrožuje na životě, že jo. Takže nejenom, že nedostává, že jo, ty léky, co má dostávat, a plus ty živiny, co má dostávat, a ještě tyho si vytrhne to, co způsobuje krvácení, a to na operaci, kdy jsem měl vyloženě ztrátu krve jako kráva, jakože mi musel dávat několikrát jako růz. Jo, takže to znamená, jakože, že chápu, proč ten nemocniční personál v tomto případě prostě tak byla jako z toho jako rozhozená hodně. A teďka to je přesně, si představ tu frustraci, kdy ti tam přesně přijde ty lidi, že jo, který neudělali tyhle ty věci a najednou ti umírají, přesně, a ty nemůžeš jít dělat, a to tak jako neuvěřitelná frustrace toho, že oni tomu mohli nějak zabránit nebo to. A teď tomu přičteš ještě to, že ty lidi sami tomu mohli jako zabránit, že jo, což znamená, že je to jako docela zajímavý ten, že jo, že když to vezme, že jako takhle, když se budeme koukat na to, nemocnice máme připravené, máme tam tolik lidí, jo, vydržej tam, jo, celou dobu, vydržej tam jako září, říjen, listopad, prosinec, leden, únor. Hlavně tady jde o to, že my víme jako dlouhodobě, že máme prostě nízký stav personálu v nemocnici, že to je dávno před covidem, byl problém to, že vyčerpanost prostě našeho nemocničního personálu je velká. Jo. a prostě přihodíš tady tohleto a tak to máš. Zvědavej to, jak to bude se studenty, protože máme mezi diváky nějaký studenty, třeba který budou povoláni možná, třeba. To je otázka, já si nejsem taky, to je ten můj největší problém. Uvidíme, jaké budou čísla, viď? Jo, protože já si jako nemyslím, že budou, že skutečně přijde jako vlna, kterou jsme viděli minulý rok. Jo, to si nemyslím a jsem připravený tady tyhle ty slova sežrat, takže to klidně to teďka už to umožňuje i YouTube. A jo. A na nějakých kanálech jenom pravděpodobně. Vlastně jo. Takže klidně to klipněte, já tyhle ty slova sežeru, jo. Ale jakože můj odhad, tak jak si myslím, že to bude, je do voleb nebudou žádný velký nařízení. To je první věc, co si myslím. Cože, to není možné. Myslím si, že do voleb nebudou žádný velký nařízení. Jsou v půlce října, kdy jsou? Po volbách, těžko říct, ty jsou 8.9. tuším. 8.9. října. No. Takže prvně, do voleb si nemyslím, že budou žádný velký nařízení. A jinak celkově to šíření té nemoci bych řekl, že bude docela jako stále dobře jako podržený těma očkovanýma. Teda jako, že bych neočekával jako ohromný ty, že i ten růst ve finále bude docela sploštění křivky. Takže i když nebudou ty nařízení, tak bych řekl, že to bude mít podobnej růst, ale trochu menší. No, takže to je můj jako odhad. Tam je asi otázka v tom, že jo, protože kolik očkovaných lidí bude nakažených a budou v těch statistikách nakažených, ale zároveň budou mít mírnej, střední mírnej nebo žádný průběh, že jo. To znamená, že to čísla se zvyšovat můžou podle toho, jak budou testovaný. Hospitalizace nepojede to. Nevíš, ale nemělo by být tolik hospitalizací a zase, hele, máme podaných 11 milionů dneska, teď nějak čerstvě dávek, takže máme 5 milionů lidí s oběma dávkama očkování. Kdybychom měli do toho září nebo října, tak jako ještě 2 miliony. Jo, ještě 2 miliony, to by bylo hrozně krásný, to nebude. Protože je vidět jasný trend, že prostě těch lidí ubývá každým dnem, je jich míň a míň naočkovaných. A samozřejmě zároveň druhá věc je, že i lidi, kteří prodělali tu nemoc třeba před rokem, tak ta imunita už jako vyvanula tím způsobem, že zase, když se šířejí ty... Mně se hrozně líbí, jo. Já musím aspoň částečně zmínit. Když třeba pan doktor Vojáček, celostní medicína, šíří nesmysly dlouhodobě, jako má čím dál větší sledovanost, možná na streamu jsme ho krátce zmínili, tak on tam má přesně to, že ale studie v Nature říká, že protilátky vám vydržejí pravděpodobně i do konce života, že jo. Přečteš si studie a to říká, no, my jsme jako hledali stopové prvky těch protilátek po určitý době a jako jo, byly tam ve extrémně malém množství, že jo. Ale za A znamená to, že tam byly v extrémně malém množství a my nevíme, do jaký míry budou schopní bojovat proti té chorobě nebo vůči novým variantám. Za B nevíme, jak moc jsou schopní B buňky vyrábět ty protilátky, že jo, jak moc budou aktivovaný ostatní buňky. To znamená, že jako měřili jsme přesně to, co jsme měřili. Kolik protilátek po určitý době. Neznamená to absolutně nic pro nějaký zhodnocení, že jo, toho, jestli ty budeš s tou chorobou bojovat. A takhle se vezme informace, vystřelí se do světa a lidi říkají, no takže když jsem byl nakažený, jak jsem v pohodě, že jo. To je takový, jakože, nevím, že to se mě hodně lidí ptá, jestli bude třetí dávka a moje reakce v tomhletom případě je jako možná bude, možná ne, v tomhletom případě se hodně uvidí. Jakože tady jde o to, že víme, že třeba u těch lidí starších 65 let skutečně ten pokles těch protilátek je docela velký a asi by tam jako vyhovovala ta majoritě, by tam vyhovovala ta nějaká ta booster dávka. Otázka třeba i je, jestli tahle ta booster dávka už tuhle chvíli nemůže být trochu poskytovaná tím virem. No. Jo, což je ten jeden potenciál toho, že vlastně to tvoje setkání s tím virem by teoreticky mohlo by stačit na to, aby to vlastně ty ses nenakazil pořádně, ale došlo by k té obnově těch protilátek a tak dále. Takže jakože tady tohle je ta nejlepší jako naděje, kterou bychom měli, kdyby se došlo k velkému proočkování následně. Jo, vlastně takže s tím se počítá, jakože bude ten způsob, že už to nebude o tom proočkování nezbytně, jak to proočkování povede k tomu, že ta nemoc tady stále bude, ale pro většinu lidí bude dostatečný to množství, že vlastně nebudeš potřebovat další to očkování, protože se ti bude obnovovat skrz to soustavné setkávání s tou nemocí. Jo, takže jako... Což byl od začátku ten plán. No jasně, takže tady jde o to, že třeba u těch říkám, u většiny lidí nepředpokládám tu třetí dávku, že bude úplně jako nutná, ale možná bude, ale jako tady jde o to, že přesně, takže uvidíme, jako právě, ty věci uvidíme. Ono totiž taky záleží na tom, že teď se docela hodně řeší, že místo booster shotů v bohatých zemích, řekněme, do kterých teda vlastně patříme v rámci světa, tak by se tady ty chybějící vakcíny měly dávat na první a druhý dávky v zemích, které nejsou, kde se ta nemoc hodně šíří a nemají tu dostupnost toho očkování. A zvlášť třeba nejenom Deltě, že jo, teda prostě je ten problém, který máme teďkon, ale koukal jsem, že ta lambda, která byla relativně uzeměná, tak má nový ohniska. To znamená, že ještě můžeme počítat s dalšíma, že mutacema se kterýma se budou hůř ještě vypořádávat tady ty země. A ve chvíli, kdy oni se s tím hůř vypořádávají, tak to je riziko pro nás, protože nový mutace, import při cestování, to je to, co nechceme, že my to chceme vlastně celosvětově splošit, aby se tady ty věci neděly. Takže se předpokládá, že by bohaté země místo třetího shotu dali tady ty shoty těm zemím, které to potřebují nejvíc. Takže uvidíme, jestli to bude otázka třeba i tady toho, no. Tam je několik věcí, které se může stát, no. Takže jako jsem na to, musím říct, že jsem na ten podzim docela zvědavej, už teďkon teda fandím lékařům, aby to zvládli, a samozřejmě bude mnoho diskuzí o tom, to je úplně zjevný, že jo, že vlastně je to furt svobodná volba se nechat naočkovat, jo, plně, každopádně, ale... Ty dopady jsou zajímavé, ne? Ty dopady jsou problematické, jich právě hrozně moc, že jo? A krásně to ukazuje, že to je svobodná volba, která ani náhodou není jednotlivce. Ale... Že jako zcela zjevně máš velký potenciální dopad na lidi kolem tebe. Ale ne, ale jak říkám, já si jako zvážit. Úplně si nemyslím, že si zopakuju, že si dáme jako podzim 2020. Neměli bychom. Nemyslím si, že jako to, ale myslím si, že stále tam bude jako docela velký tlak na lékaře. No, tam jde prostě o to, že čím víc těch lidí naočkovaných bude, tak tím menší ta nálož bude putovat, tím menší bude šance, že se to setká, že s ním setkají ty, že jo, neočkovaní lidi, protože ty skutečně s deltou, ty budou dostávat sodu. Jakože tam to je zjevný, ta infekčnost je solidní, a i když ti prostě lidi, kteří budou naočkovaní, budou zvládat dobře, tak stačí relativně malý přeskok, že jo. Kdyby to byla alfa nebo dřívější, tak to takový problém není, že jo. Ale právě, že jsme to nechali dojít do delty a dalších, tak prostě ta věc se bude strašně rychle množit v těch lidech a to bude znamenat horší průběhy, takže... Je to zábavný, postrčíme. Řešíme to proto, abychom si dali nějaké menší covidové okinko, trošku se procvičili v tom, a samozřejmě tomu nebudeme věnovat každý díl ani náhodou, ale taky to řešíme, protože to, no, že já nevím, no, já to těm zdravotníkům upřímně dlouhodobě nezávidím a budeme jim rozhodně posílat vlnky, když už nic. Asi nejlepší poslání vlnek je nechat se naočkovat, teda, pokud nemáte kontraindikace, ale... Zkusíme napsat Opávy, nebo kdo to držel, a jestli by neobnovili vlnky pro lékaře. Abychom jim je rozdávali a rozváželi. Přesně tak. To je ta cesta. No ale lidé, kteří se nemusí bát, protože jsou samozřejmě na měsíci krásně izolovaní, tak jsou samozřejmě tedy ilumináti. A my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Zlolord, Pštrosicí bez Pštrosáčat, Radek Žemlička, 3TG, Galan, Michal Muránský, ten mistřil na 5 Magou, Pragnutorně Lukáš Kolenč, Adam Kanál, Kreten, Poli, Zelené Okoče, Skryso, Peslanc, Korpala, Číkmen, Blue, Arrogantné Názor, Elektronika, Uvaga, Všechny šarobách to osamělý byl zvlášť češtinářka Zlat Ovodovskou, Lucián Chrasena, Nindoji, Semily, Tom Jatťas, Pan Garvant, Petr Hal, Tomáš Raček, Pít, Mary, Jakub Balerin, 301, Ravanský, Michal Lov, Jakub Chvilka, Byli, 45, Vám, Lady Mary, John Tyson, Napěbě, Jafon, Lukáš, takže Petr Karhos, Nosenem, Důzdy, Eliška Přemyslovna, podcastový tým Machtiel, Elpervý, Antisocial Karasu. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čas dar.